Tak, tady mám oddělek včel, do kterého se chci pojat, protože tady vznikl takový problém. Vím, že tady byly matečníky naražený, jak kdyby tady chvíli nebyla matka. Nevím vůbec, co se tam stalo, nebo co se tam dělo, nemám vůbec žádné tušení, co tam bylo. Čekal jsem, aby se to nějak projevilo, byla tam dělaná i plodová zkouška, ta byla dělaná prostě už před 14 dnama a nenarazili nic. No a furt tam nevidím otevřený plod, takže buď je tam špatně odplozená matka, nebo ta matka vůbec není, nebo něco se tam stalo. Takže teďka už opravdu budu situaci řešit. Pokud nenajdu otevřený plod, tak tady jsem dal jenom na doplnění, pro vysvětlení stavební rámky, tak opravdu včelstvo spojím prostě s jiným včelstvem, čili jednoduše řečeno ho zlikviduju ten oddělek. Nemá cenu, abych tady rozchovával trubčice, jo? Takže tady je vidět, že ukládají nějaké ty zásoby. To je v pořádku, protože dostávají přikrm tak, jak jiný včelstva. Tady mám kuřák, já to posklidním. Na první pohled, když jsem do nich šel, tak podle toho klidu bych řekl, že je tam všechno v pořádku, ale nevím. Prostě musím najít opravdu otevřený plot, jinak dojde v této chvíli už ke spojení s jinýma včelama. No. Tady vidíte sami, že dokonce i mezi stěnku krásně stavějou, ale to je proto, že přikrmuju. Chci to všechno prohlídnout tady. Samozřejmě můžu vidět matku, ale můžu vidět i tady ukládají spíš zásoby vajíčka nebo plot. A já, pokud ho neuvidím, tak opravdu dojde k tvrdému spojení s jinýma včelama. Jo, tak aby, kdybych to totiž nechal, tady je všude zásoby, tenhle oddělek, kdybych nechal nějak extrémně další dobu, třeba už další 14 dní, tak si myslím, že už by tam postupně vznikly trubčice, pokud tam není matka. A to bych pak musel vysypat, zlikvidovat celý. Takhle využiju aspoň ty včely někde jinde. A pozor. Tady jsou zásoby. Tady to vypadá, musím prohlídnout pořádně, ale tady to vypadá, že jsou vajíčka. No, já se pám ještě dolů, tady to pak prohlídnu pořádně bez mobilu, dám si to na slunko, mrknu teď dolů ještě. Tak toto je spodní část, jinak snad doplnění ono u těch udělků, lec kdy opravdu některé ty matky, ale podle chování ta matka je, podle chování toho včelstva. Oni někdy jsou, opravdu trvá déle, někdy, než se dočtete v knihách a než vám říkají pravidla. Prostě to tak je. Už se mi to stalo moc krát, že prostě v oddělku se opravdu třeba všechno posunulo o 14 dní, než jsem viděl rozkladenou matku. Takže je to věc, co se děje. Není to nic, co je neobvyklý. 14 dní je teda extrém. Jo? Když se to spozdí, tak to bývá třeba o týden běžně. Ale už se mi stalo opravdu i že to bylo delší dobu, takže proto se snažím vždycky trpělivě vyčkat, ale rozhodně není potřeba vyčkávat tak dlouho, aby se vytvořily, jak říkám, trubčice, protože to včelstvo je pak v podstatě k vysypání a k ničemu. Tady jsou taky zásoby. Víte sami, že včelstvo je klidný. Jeví se, jako by matku mělo, jako by bylo všechno v pořádku. Ono, když to spojím s jiným včelstvem, tak to budu spojovat stejně s takovým, kde budu riskovat, kdyby tady matka byla mladá a byla pro ty včely lepší, tak oni si ji stejně vyberou. Jo? Takže vždycky při tom spojení je potřeba myslet na to, že tam může dojít k výběru jakékoliv té matky, pokud tam je. No ale tady plod na 100% je. Takže tady opravdu by to dlouho trvalo. Tak se nakonec matka rozkladla. Tady se podívejte, jo. Tady je vidět plot. Jo, tady je vidět už několikadenní plot. Před týdnem tady opravdu vůbec nic nebylo.
Možná je tady někde i matka, nevidím, udívám se. Ale mám to uvěřeno, že tady plot je. Tady včelstvíčko zůstane tak, jak je. Jenom tady doplním místo těch stavebních rámků, co jsem tam měl daný na krajích nahoře souše. Z jiných včel tady vidíte, že ten plot je i starší. Jo? Dobře. To je pro mě důležité, protože to bylo pro ty včely za 5 minut 12, že se takhle rozjeli. Jo? Pokud bych opravdu neviděl ten plot, tak už bych je likvidoval, spojoval. Ne, likvidoval, spojoval. Takže někdy se to prostě děje. Tady to byl extrém. Opravdu velmi dlouho. Trvalo, než se dostali do toho stavu, že tam vidím otevřený plot, že ta matka se rozkladla a nebyla z matečníku žádného přidávaného, byla opravdu matečník, který tady je trubčina. To mi vyhodím, to mi tam dávat ani nebudu. Byla prostě z matečníku, které si narazili po tiché výměně, tady byla dávaná, tady byla starší matka, nějaké výměně, co se měnil, a nakonec to dopadlo tak, že si tu matku vyměnili, a tady vidíte, že teda za 5 minut 12, když jsem byl rozhodnutý, teď už jsem si bral včelstvo, s kterým to budu spojovat, tak se tam rozkladli. Ten oddělek nemá moc zásob, ale já tady doplním souše a bude krásně obsedat těch 14 rámků do zimy. A bude mít zaplněný, musím ho krmit zásobama, takže bude na zimu bezvadně připravený. A je to takový, že si sama ta matka to včelstvo řeklo teď o záchranu, protože opravdu se tam ten plot objevil. Jsou tam 3 rámky zakladeny, tady nahoře jeden ještě asi je, co jsem se díval, vajíčkama, čili je vidět, že se rozkladla hodně. Proč to trvalo dlouho, v podstatě tady o nějakých 8 dní díl, než běžně po vylihnutí bývá, to nevím, ale prostě někdy se stane. Je fakt, že bylo ze 2-3 dny deštivo, ale jinak bylo hodně vedro, takže vylítat na oplodnění mohla. Ale prostě to rozkladení trvalo. Někdy se to prostě děje, tak je potřeba s tím počítat, když tak trpělivě vydržet. A neznamená to, že bude špatná. To rozhodně ne, protože to šlo okrát o to, že se zatím nerozkladla, rozkladla se po další době. Já jsem tam dával rámek s lihnoucím se plodem a otevřeným, tam částečně, jsem chtěl říct hlavně otevřeným. Já jsem dělal plodovou zkoušku, je to 14 dní. Ta nedopadla, ten rámek jsem pak odebíral, protože jsem právě nechtěl, aby zbytečně, pokud by bylo to včelstvo vadný, tak abych tam zbytečně ho posiloval, protože jsem ho chtěl pak spojovat. Takže jsem pak ten uzavřený plod oddělával. Ale ani se mi nějak neoslabil, vypadá to, že jsou dostatečně silný na oddělek a v podstatě ta plodová zkouška tenkrát dopadla tak, že samozřejmě nenarazili. Takže už věděli, že tam mají matku, která není oplozená, jenom čekali na její oplození, a to tak i dopadlo. Takže tohle je jedna z věcí, co vás může potkat, když tvoříte oddělky. Delší dobu se nebude nic dít, ale včasto na plodové zkoušce nebude narážet matečníky. Tak vyčkejte, vidíte sami, že tady se to vyplatilo, je tam dost plodu celkem. Má to za důsledek to, že to včelstvo má trošku méně zásob, protože oni nějak nezásobili asi po tu dobu, co byli jak kdyby bez matky a čekali, že jsou plodní, nebo nějak tam nebyla organizace, nevím, ale začínají, protože jsem je přikrmoval, moc to nebrali, teďka to celý vybrali a už jim uložený zásoby a plod, čili je možný, že to má taky souvislost, že v podstatě až po uložení těch zásob ta matka spustila kladení, protože tady je fakt hlad v Brně. Ale já už přikrmuju od té doby, co začal, takže nemělo by to mít souvislost, ale mohlo mít nějaká vynechávka týdenní, která se tady projevila víc. Čili v této chvíli je to v pořádku, já je zpátky složím,
doplním tam souše, tady tu souš, která je v podstatě trubcovitá, tak vytáhnu, vyhodím pryč, vylámu si na vytavení, protože to nemá cenu do zimy vůbec nechávat, čili takovýhle souše, které jsou víceméně trubčina, jim nenechávám, protože mám zatím jako dostatečné množství souší jinde, tak tam dám prostě souš s klasickou dělničinou, aby ty včeličky prostě na tu zimu si uložily zásoby do buněk, které prostě využijí a které pro ně budou dobré. Protože tady ty velké buňky, jenom pro vysvětlení. Oni jsou tady, vidíte, dělničí uprostřed, ale víceméně je to trubčina. Tak v zimě prostě tu včelu neutěsní. Oni do toho uložou sice zásoby, ale když jsou pak mrazy, tak tady ty buňky nejsou vhodné na to, aby v nich přečkali ty mrazy. Takže to většinou pak ty včely v tom hynou, takže je lepší tu trubčinu tam nenechávat. Ona bývá běžně ve včelstvech na krajích, tam by vadit neměla se zásobama na jaro pak. Ale když mám, tak vyměním. Kdybych neměl, tak to na kraju klidně nechám. Jo, ale já tohle určitě vyměním, dám tam z vrchu, tady z kraje, teďka jednu tu zásobní, protože nahoru pak, aby se mě manipulovalo doplním, jo, protože to nebudu pak celý rozdělávat. Ten úl, protože je to sice plemenáč, ale je nástavkovej, takže si to dole připravím už, že jim do toho nepolezu, to už mají na zimu. A vršek, když tak pak budu doplňovat, protože budu probírat jinde, tak samozřejmě ty souše tady doplním. Jo, tady mám souše, tady jsou trošku základy nějakých, už co uložili v jiných včelách, tak jim sem pěkně doplním. Tak, aby to včelstvo bylo nějakým způsobem hezky pěkně nazásobeno, ale teďka přemýšlím, jestli to tak mám dělat, jestli tady nemám nechat větrat, protože tenhle ten úl vím, že vždycky se tam objevil, no zatím to nechám, teď to nebudu řešit, přemýšlím, že bych nechal na krajích stavební, jo, ale uvidíme, jak budou ukládat, nebudu to předbíhat, ty stavební na krajích nechávám proto, protože aby to větralo, tohle je zateplený úl a mám zkušenost, že pak jako blbě větra, ale zatím to nechám. Já si stejně budu u klasických nástavkových úlů vytahovat kraje, protože tam chci mít místo na zateplení a zatím tam budu dávat nějaký stavební, a abych si to připravil na zimu, protože v zimě tam pak dávám zateplovací přepážky, ale u těch zateplených naopak za spotřebu větrání. Zatím to nechám, zatím dostali doplnění, jak vidíte, čili místo těch stavebních, tady dvou, co jsem vytáhl, a místo té trubčiny dostali tři rámky krásně postavených souší, které v podstatě můžou zanést a budou teď potřebovat zásoby na zimu. Nebudu je nějak posilovat, nic, času je dost, je začátek srpna, jenom ať si poradí sama, v podstatě budu jenom intenzivně krmit. Zatím krmím jenom zalitým cukrem vodou, ale dostanou v druhé polovině srpna všechny samozřejmě roztok, který cukerný, který je potřeba, to je to jadrný zakrmení. Ale v této chvíli chci, a funguje to, jak vidíte, matky normálně kladou, funguje to na ně, v této chvíli chci, aby to byl pozvolný, stálý příkrm. Když dám roztok, tak oni ho za dva dny prostě uloží, jo, zaplní ho, zalijou tím všechno možný. Když dám cukr namočený ve vodě, tak třeba týden trvá, než to uklidí, a tím postupně furt snůžka. Proto matku to znamená, že krásně klade. A navíc mají místo, jo, nezaberou jí to hned ty buňky. Proto to tak teď dělám. Ale první zimní včely už se klidně můžou rodit, to ano, to nepopírám. Je to rok od roku jiný, já si myslím, že až v druhé polovině srpna a pak v září se rodí, ale je to samozřejmě asi oblast od oblasti a názor od názoru. No, každopádně tohle včelstvíčko teda v pořádku a to jsou rád. Je všecko v něm, jak má být. Matka tam teda klade, je tam a tím pádem je zachováno. Dám se mateřím mřížku a na to dám krmný nástavek a dám tam příkrm. Jo, příkrm i tady formou zalitého cukru, ale tady připouštím, že tady tím, že vím, že tam mají dost místa, že tady kdybych dal roztok, tak bych asi ničemu, tady by ten můj, ta myšlenka, že zalijí matce prostor, byla zbytečná, tady ho má dost. Tady by to se asi i vyplatilo, že by rychleji uložili a všecko. Ovšem nebudu dělat pro jedno, dvě včelstva, prostě roztok to zas ne, takže ono jim to v této době nějak neublíží, naopak v podstatě to zpracují úplně normálně, protože i když to není z toho udělaný roztok, ale já budu stavit touhle formou ode mě, takovou šizenou, takovou lajdáckou, protože je fakt jako brzo, jo, je zatím
pro mě i Vysočina, i Brno v této chvíli stejně žádný rok nekrmím roztokem. Vždycky to dělám příkrmama. Já takhle začnu příkrmama, potom kolem té půlky srpna dostanou dvě, někdy tři dávky roztoku a toho krmení, jako oddělky, tak kmenový. No a potom příkrmama dokrmuju, protože ty příkrmy, jak říkám, jsou pozvolný a to je ten smysl toho, proč to teď chci dělat. Jo? Takže tenhle oddělek je v pořádku, zakryju to, aby se netopily včely a jdu se pát na další.